Tak, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, ještě jednou vás vítám na 6. zasedání zastupitelstva města. Zároveň konstatuji, že zastupitelstvo bylo řádně svoláno a vyhlášeno v souladu se zákonem o obcích a platným jednacím řádem. Také si vás dovoluji informovat, že z tohoto zasedání zastupitelstva města je pořizován zvukový a obrazový záznam s tím, že tento záznam je pak zveřejňován za účelem informování o činnosti města ve smyslu zákona o obcích. Tento záznam je pořizován ze strany pana Petra Úhra se sídlem Jana Palacha 34 Břeclav. Tak, dále si pak dovolím konstatovat, že počet přítomných členů zastupitelstva je 20. Smutných karet. Čímž mohu konstatovat, že zastupitelstvo města je na dnešním zasedání usnášení schopné. Dále doplním, že z dnešního zasedání se omluvili pan Petr Dlouhý, pan Pavel Dominik, paní Marcela Pardovská, pan Svatopluk Pěček, pan Milan Pospíšil, paní Dagmar Švendová, pan Jaroslav Válka. Původně omluvený pan učitel Zbyněk Klumecký se nakonec dostavil, takže 20. Tak, za druhé navrhuji jako ověřovatele zápisu ze zasedání zastupitelstva kolegu Richarda Zemánka a Filipa Šálka. Vím, že pokynutím souhlasí. Jako zapisovatelku dnešního zastupitelstva určuji paní Lucii Losovou. Tak, jako třetí bod vás poprosím o projednání zápisu z 5. zasedání zastupitelstva města. Sděluji vám, že zápis z 5. zasedání zastupitelstva byl ověřen a každý ze zastupitelů jej obdržel. Ptám se, zda některý z členů zastupitelstva uplatňuje nějakou námitku nebo poznámku proti ověřenému zápisu z pátého zasedání zastupitelstva města. Vedu to tak, že neuplatňuje, děkuji. A jako další bod tedy navrhuji schválit program dnešního jednání. Jak jste určitě viděli, tak na oficiálním programu jednání máme pouze jeden bod, a to je schválení žádosti o dotaci ve spolupráci s našimi partnerskými městy. Z důvodu změny názvu tohoto projektu, která se projednávala ještě minulý týden, máte před sebou materiály, kde je aktuální znění názvu projektu, které teď zní Modrá. Takže dávám hlasovat o programu dnešního zasedání s tím, že jediným bodem programu... Tak, 20 pro, děkuji. A můžeme teda přistoupit k projednání bodu číslo 5 programu, a to je podání žádosti do programu Interreg Slovenská republika, Česká republika, a tedy s názvem Modrá. Dovolím si to v rychlosti okomentovat. Je to výsledek jednání mezi městy Pohořelice a Brezovou pod Bradlem. Jde o formu finanční podpory na výstavbu části cyklostezky nějaké transevropské v našich regionech. Padla tady otázka na mě, jakým způsobem je to financované. Zařadili jsme do toho projektu cyklostezku Poštorna v Čelínek, kde předpokládané náklady jsou asi 5 milionů korun a naše spoluúčast by měla být zhruba 20%, když to lehce zaokrouhlím. Tak, ptám se, má k tomuto materiálu někdo nějaké otázky nebo připomínky? Tak pokud nemá, tak dáme hlasovat o bodu číslo 5, podání žádosti do programu Interreg Slovenská republika, Česká republika. Tak děkuji za širokou podporu pro tento materiál. A můžeme se tedy přesunout k dalšímu bodu programu, a ten je... Tím je nově zařazený bod na mimořádném zasedání zastupitelstva, a to jsou dotazy a připomínky zastupitelů. Takže k bodu 6 zahajuji rozpravu. To nejsou já. To nevadí. Takže zastupitel... Ano, děkuji. Zastupitelské dotazy ani připomínky nemáme dnes. Tam druhé od spodu. Tak prosím, jestli můžete zapnout mikrofon panu Urbanovi.
Hezký dobrý den, kolegové. Já mám jednu takovou připomínku, podnět. Využiju toho, že to je mimořádné zastupitelstvo, protože se to díky tomu možná dostane více na projednávání. Baví se tady dost dlouho o svícení Břeclavi. Řešíme, jestli ta barva bude bílá, položlutá, žlutá, jaký má vliv, nevím na co. Já chci požádat lidi, kteří o tom budou rozhodovat, nebo ty kompetentní, aby v první řadě zkusili udělat něco s těma přechodama, co máme v Břeclavi. Mě jako řidiči maximálně nevyhovuje, protože už jsem samozřejmě zestárl, zkazil se mi zrak, tak opravdu nevyhovuje, zejména když je šero nebo když je tma, prostě přechody, najednou se vám tam zjeví něco černého, protože všichni chodíme v černém, protože to zeštíhluje a je to velmi nebezpečné. Byl bych hrozně rád, kdyby při jakékoliv úpravě těch křižovatek jste na to mysleli a dali tam to světlo možná co nejvíce bílé, by někdo bude tvrdit, že to nepomáhá rostlinkám. Při té příležitosti bych chtěl ještě říci, aby si lidé, kteří s tím mají něco společného, možná prošli Břeclav a podívali se na přechody pro chodce. Minimálně přechod pro chodce, který je před kulturákem, mezi kulturákem a mezi, co to tam je za barák, no prostě před kulturákem, není označený svislou značkou, která by upozornila na to, že tam vůbec nějaký přechod je. A samozřejmě, protože s tím kulturákem mám něco málo společného, tak jsem velmi často svědkem toho, že ti lidé, kteří tam přecházejí, prostě jsou v celkem velkém nebezpečí. Já vím, že svislá značka to nevyřeší, nicméně může aspoň některým těm divočákům naznačit, že tady nějaký problém být může. Takže je to minimálně tento přechod, co je u kulturáku nebo před kulturákem. A potom bych hrozně apeloval, aby se někdo podíval na přechod u kina, protože je to dneska skoro 2 měsíce, já jsem posledně nebyl, tak jsem to dokázal říci, je to 2 měsíce, co mě tam pod kolí zůstala moje žena. Opět tento přechod, kterým se lidi z kina trousí nebo přecházejí, a který je velmi, velmi využívaný, není označený žádnou značkou. Když přemýšlím ještě i dál, a to neznám zákon, takže to zase určitě ti kompetentní lidé nad tím zváží, tak si kolikrát říkám, když jsou vyplé semafory, když vůbec nejdou, nebo když blikají, tak tam je taky celá spousta přechodů, kde nějaké upozornění na to, že tam přechod je, prostě chybí. U toho kina mě to zvlášť zaráží, že vlastně skončila pod koli Břeclaváka nebo Břeclavačky, která Břeclav zná, to znamená předpokládala, že tam někde někdo může chodit, jako jo, přesto prostě i tam pod ty kola namotala. Takže byl bych hrozně rád, kdyby se tím někdo zabýval, minimálně osadil tyto dvě křižovatky, aspoň tady těmato značkama a s těma ostatníma přechodama, zejména na těch hlavních tazích, kdyby se něco mohlo udát. To je všechno, díky. Tak díky za příspěvek, já se ho pokusím ve stručnosti okomentovat. Samozřejmě absence svislého značení je zásadní problém, pan tajemník už si to píše, budeme to řešit. Stručně k tomu osvětlení přechodu nebo osvětlení obecně. My jsme začali teď první fázi, schvalovali jsme na minulém zastupitelstvu žádost o dotaci. Ambici máme během nějakých následujících 5 let vyměnit svítidla veřejného osvětlení v celém městě. A samozřejmě, tak já už jsem to tady taky říkal před několika lety, osvětlení přechodu je úplně zásadní a bude se na to myslet. V prvé řadě se bude, nebo připravuje se projekt Covadinova, tam je to taky takové tmavé. Moje priorita určitě je třeba přechod u Teresky, kde je to ještě pod strmama a tam není vidět vůbec. Takže podíváme se na město jako na komplex a určitě to nasvícení je, když odpovím na tu otázku o té chromatičnosti světla, na svícení přechodu se řídí jinou normou, takže tam je to světlo určitě výraznější. Tak dobře, máme nějaké další připomínky nebo otázky zastupitelů? Pokud nemáme, tak bychom se posunuli k dalšímu bodu programu jednání zastupitelstva, to je bod číslo 7, dotazy a připomínky občanů.
Takže já vás poprosím, pokud máme občany, kteří chtějí, vidím tady pana Ertla, tak předpokládám, že pan Ertl určitě nějaký dotaz nebo připomínku bude mít, tak pane Ertl, teď je ta správná chvíle. Na dva. Dobrý odpoledne všem, já děkuji, já jsem s tím už nepočítal, jsem špatně četl totiž, že je to vaše blahovůle, tedy, nebo jak bych to nazval, v každém případě děkuji. Já se chci omluvit za minule, že jsem takhle dlouho hovořil a já už to nikdy neudělám, protože já jsem asi nebudu říkat vůbec nic a to proto, protože já tady něco řeknu a očekávám, že se dozvím například na příštím zastupitelstvu, že k tomu bylo zaujato takové stanovisko. Jako, dětku nekecej, je to blbost. Já to beru a dál se tím nezaobírám. Jenomže tady se člověk nedozví nakonec nic. A když historicky řeknu, že nášlapy v bazénu jsem řešil dvě volební období, tak jsem o tom dvě volební období mluvil a zdržoval a otravoval. Podotýkám včetně sebe. No, tak, to je první věc. Druhá věc, prosím vás. Dočetl jsem se v programovém prohlášení, že bude dokončeno sídliště s dotací. Chci tomu rozumět tak, že sídliště Jana Palacha. Prosím vás, já jsem to dneska fotil, víte, z různých stran. A berou mě čerti, nehledě k tomu, že na domovní schůzi Jana Palacha 26 jsem byl tedy zmocněn tím, abych se tímto zaobíral a tady donekonečna otravoval. Což tímto začínám, no? Protože o tom taky už mluvím prostě drahnou dobu. Tak prosím vás, já jsem dokonce měl takovouhle myšlenku, že někdo z opozičních poslanců, kterého tady navervuju takzvaně, tady zavede o tom diskuzi s tím, že například zaúkoluje radu, aby vyvinula maximální úsilí, aby těch 5 milionů, které tedy údajně to má stát, aby se našlo. Protože jestli se našlo 21 milionů na spackanou saunu, kde když jsou jít do výřivky, tak musí mít do 19. večer nebo sobotu v neděli a na toto se prostě peníze nejsou a dost čeká se na dotace, dobře. A ti dotace tedy se intenzivně hledají. Vy tam nakonec taky bydlíte, tak víte prostě, o čem mluvím. Je to trapné, tam prochází půlka okresu a pořád si to jaksi nějak nechceme nějak uvědomit. Za další, co o tom pořád taky mluvím, na Kufnerově nábřeží u Hajzlíku takzvaně chybí jedno osvětlení a je s tím nějaký fantastický problém. Ta lampa se tam furt nedá dát, já nevím proč, tomu prostě nerozumím a mluvím tady už o to snad taky druhý volební období. Chtěl jsem tady pana Hora poprosit mimo, ale nějak jsem to nestihl. Tak, to je další věc. Jinak jsem dostal zajímavou informaci, tedy, že jedna cihla na zdi na hřbitově stála 60 korun, tak to není pravda. Pane Ertle, pardon, já se omlouvám, uplynuly 3 minuty, budete chtět v kuse a pak to odpovíme všechno? Nebo... Jo, určitě. Jo, dobře. No, takže nestála 60 korun, ale vozí se z Polska, ale když jsem se podíval na to, co bylo, tak to nějak jde dohromady. Skutečnost, že se něco dá postavit za 10 milionů, něco za 8. Takže to jenom tady k tomu. Jo, a já bych už strašně rád, prosím vás, slyšel, kde se vzalo těch 21 milionů na tu saunu, když 20 milionů těsně předtím na opravu střechy krytého bazénu nebylo. Slyšel jsem, že jsou to v nějaký kapitole, tak já bych poprosil prostě, v které kapitole, kde se to schvalovalo, jaký tam byl vlastně záměr. Jo, a jinak křižovatka u žluté školy, prosím vás. Tam pan starosta, který tady není, na můj připomínku zařídil během 14 dnů, že se to opravilo. Kdo tam jdete nebo jedete, tak ono se to propadá znovu. Prosím vás, zkuste se na to podívat, je to zlé. Křižovatka u žluté školy, tedy u Masaryka. Vprostřed je to tam opravené, ono se to propadá prostě zác. Tak. To je všechno momentálně. Já bych poprosil hlavně tam tu jednu otázku. Kde se ty peníze vzaly? Protože všichni tady, kteří tady sedíte, tak jste téměř z 90 nebo z 80% seděli i předtím, tak se to určitě schvalovali. Tam Kufnerův chodník, Knaufův chodník, ten nefunguje do dneška, takže bych poprosil. Děkuju.
Děkuju. Já se pokusím zodpovědět to, co vím, co jsem si napsal. Začal bych sídlištěm Jana Palacha asi, jak jste správně podotkli, já tam bydlím, takže já tam každý den chodím a vím, jak to tam vypadá. My připravujeme obecně, nebo takto, z minulosti už jsou připraveny projekty revitalizace sídlišť víceméně všech. Doplňujeme ještě těch několik málo, u kterých ty projekty připravené nejsou. A budeme se snažit alespoň páteřní komunikace a chodníky během tohoto volebního období opravit. V případě sídliště Jana Palacha by to mělo znamenat tu centrální plochu mezi těma činžákama, která je asi v nejhorším stavu podle mě. Samozřejmě asi víte, že se tam ještě dokončují práce na tom našem domě, takže tam je velký provoz techniky a takových věcí. To by mělo být někdy do léta snad hotové, takže v návaznosti na to přemýšlíme o tom, že z městských prostředků by se alespoň ta plocha, ten plácek nějakým způsobem zkulturnila. Taky jsme tam přišli o několik stromů, takže nějaká zeleň by se tam vysadila a tak dál. Tak to asi k sídlišti Jana Palacha, pak nesvítící žárovku na veřejných záchodech. Ne. Nebo lampu. Tam není lampa, přímo tam není lampa, už léta. Tam prostě tak zmizela. Já bych když tak asi udělil slovo panu vedoucímu Uhrovi, jestli můžu, on se hlásí. Pane vedoucí, poprosím vás do mikrofonu, ano. Já jsem tam byl se podívat, byl jsem tam několikrát, byl jsem tam s elektrikáři i se svou ženou, jestli se tam bude bát nebo nebude bát. Je fakt, že tam je asi takových 20-30 metrů, kde je stín, ale myslím si, že v Břeclavě jsou mnohem horší úseky. Jo. Já si myslím, že tam dávat světlo, že je luxus. Na dědinách se nesvítí dokonce vůbec. Dobře, děkuju. Říkám, připravujeme nějakou komplexní revizi veřejného osvětlení ve městě. Na to existují nějaké normy, které musí být dodržené, takže těma normama se určitě budeme řídit. Tak, a pak se mě ptáte na saunový svět, moje tle. No, tak saunový svět je prostě téma, ke kterému já v této chvíli bych se až vlastně nerad vyjadřoval. Samozřejmě my jsme si vědomi toho, že tam nějaké nedostatky jsou, probíhá nějaké reklamační řízení s dodavatelskou firmou, ale to je asi tak všechno, co bych k tomu v této chvíli vám jako tady chtěl sdělit. To moc se omlouvám, ale další informace můžeme si sdělit případně nějakou jinou formou, ale tady já se o nový svět v této chvíli komentovat dál nebudu. Můžu? No, já děkuju za tu odpověď taková, jaká je, ale prostě s určitým množstvím lidí to hýbe, tady ta celá záležitost, protože dát 700 tisíc na generálku starý sauny, což teda bylo kvitováno v pořádku, a za půl roku postavit novou saunu a tohle vlastně zavřít, no tak to jsou lidi naštvaní a chcou slyšet, jak to bylo. Takže ať to pořešíme, jak chceme, tady spolu, tak já znovu říkám, já potom ten výsledek tady prostě řeknu, protože ty lidi to chcou slyšet, tady to chcou slyšet. Pane Ertl, já vám naprosto rozumím, chápu to, jenom teď říkám, že můžeme se o tom možná bavit na dalším zasedání třeba zastupitelstva, je to v nějakém procesu, který probíhá a bude probíhat. A to je teď prostě všechno, co vám k tomu řeknu. Tak, děkuju vám. Ptám se nějakého, je tady ještě někdo další z občanů, kdo by se chtěl? Ano, prosím. Dobrý večer. Já jsem jmenuji Václav Kule a bydlím v Poštorné. Já bych vás chtěl upozornit na jednu věc, na chodník v Hájové ulici, protože tam už člověk pomalu kličkuje mezi loužema vody, když prší, protože ten chodník je nerovný, je to normálně z nějakých betonových dlaždic, ale je to v strašném stavu. Jestli by se s tím dalo něco udělat, protože tam už člověk kličkuje chvíli po silnici, pak zase po chodníku, zase po silnici, když se vyhýbá normálně těm loužím. Protože pomalu víc vody je na chodníku, než na té cestě. No a pak bych vám chtěl říct ještě jednu věc. Jak se dělají ankety v časopisu Radnice, tak bych byl radši, kdyby se občané mohli vyjádřit k více bodům, než ke dvou, protože si myslím, že všechny ty body, které tam dáváte, jsou důležitý. Děkuji vám, to je vše. Tak.
Tak já vám taky děkuju. Na chodník na Hájové se podíváme, už tady máme nějaký podnět, ty na chodníky další v Poštovně, takže to prověříme. Formát zpětné vazby si napíšu speciálně a budeme to nějakým způsobem řešit. Samozřejmě mohli jste si všimnout, že radnice prochází nějakým trošku procesem změny a na tom se asi bude pracovat další dobu. Takže tolik asi. Tak, ptám se, ještě máme další nějaké dotazy? Ano, vidím. Dobrý den, já se jmenuji Jan Marek a mě by zajímalo, jestli jsou jménem města Břeclavi vedeny nějaké exekuce vůči osobám mladším 18 let. Případně pokud nějaké jsou, jestli nějaké jsou a pokud tady nějaké jsou, jestli vám to připadá jako dostatečně, jestli vám to připadá morální, aby první, co ti lidé dostanou k 18. narozeninám, byla exekuce třeba, já nevím, za nezaplacený poplatek za odvoz komunálního odpadu. Dobře, děkuju. Tak já bych asi poprosil pana vedoucího ekonomického odboru, který se věnuje vymáhání pohledávek. Dobrý den, já vám to odpovím velice rychle. V roce 2017 byl judikát soudu, který nám tady toto znemožnil. To znamená, exekuce, které byly vedeny, tak byly všechny jednorázově zastaveny a dnes žádné exekuce nemáme. Děkuji. Takže pokud to tak stačí. Tak děkuju. Ptám se, máme ještě, pane Ertl, vy už jste, myslím, vyčerpal svůj limit, ale pro dnešek, takže... Dvě minuty vám zbyly, mě tady informuje pan místostarosta. Dobře, tak dvě minuty, pane Ertla, no. Já, když půjdete ty náhodou po Kuchnerově nábřeží do města, tak si vente gumáky, protože tam asi neprojdete. Takže já jenom chci říct, že neberu to, že jsou tam strašný problémy, že se to prostě tam nedá dát do pořádku a udělat tam chodník. Prostě tuhle tu informaci neberu. No? Protože jestli se tam postavili městské hajzlíky, tak se dokázali postavit na možná cizím pozemku a toto prostě nejde. Tak bych poprosil do příště nějaký konkrétní vyjádření. Tady se dozvídám léta, ono to nejde, tam jsou soukromé pozemky. Děkuju. No tak já to ve stručnosti okomentuju, nemůžu vám bohužel říct nic jiného, že to nejsou městské pozemky, nicméně jako strategický nějaký význam asi pro rozvoj areálu cukrovaru a nějakou návaznost mají, takže my začneme v nejbližší době vyjednávat s majiteli těch pozemků a jejich získání, ale to může trvat nějakou dobu samozřejmě, takže tak bych na to asi odpověděl. Dobře, ano, pan vedoucí Blažek se nám ještě hlásí. Dobrý den. K tomu bych snad řekl jednu věc, protože my jsme vlastně v době asi před 3 roky měli zájem, oslovili jsme vlastně obyvatele nebo vlastníky pozemku, kteří jsou kteří v této části většinou navazují na jejich nemovitosti. A bohužel jsme neuspěli s výkupy těch pozemků, protože řeknu to otevřeně, hromada těch vlastníků pozemků chce na těch pozemcích tam parkovat. Protože jinou možnost vlastně ti, kteří nemají možnost přijet ze zadu. A my de facto jsme tak trochu bezbraní tady v tomto, když nám to nechtějí prodat. A druhá věc je, že pokud nám to chtějí prodat, tak za částky, které byly pro město neakceptovatelné. Za metr čtvereční. To je všechno asi zhruba. Ale samozřejmě to byla situace před 3 roky. Děkuji. Tak já děkuju panu vedoucímu za doplnění. Ptám se teda, máme ještě... Myslím si, že už nemáme žádné dotazy z řad občanů, takže já vám poděkuju za účast na dnešním zastupitelstvu, díky, že i přes ten déšť jste se dostavili a schválili jsme tu dohodu. Další zastupitelstvo je svoláno na 19.6., tam už bude řádný program. Děkuju vám a přeju vám pěkný večer.